Uprostřed Sibiře, na půl cesty mezi Moskvou a Vladivostokem, leží Krasnojarsk. Toto milionové velkoměsto je významnou křižovatkou železniční transsibiřské magistrály a řeky Jenisej. Ta je kromě letadla jedinou spojnicí s odlehlými severními oblastmi. A právě na daleký sever míříme i my. Naším domovem na následující 3 dny bude tento stařičký parník jménem Lermontov. Dovést by nás měl do 1500 kilometrů vzdáleného města Turuchansk. Nese jméno po ruském básníkovi Michailu Jurjeviči Lermontovovi, velkém romantikovi z první poloviny 19. století. Vyroben byl ale v Československu v roce 1957. Přístav opouštíme v 6 hodin ráno a na cestu nám vyhrává starý sovětský pochod. Уважаемые пассажиры, капитанский экипаж приветствует вас на нашем борту. Na kapitánském můstku Lermontova se seznamujeme s posádkou. Ukazují nám tabulku odkazující na původ parníku. Před 57 lety jej vyrobili závody Škoda v Loděnicích v Komárnu. Je to vlastně starožitný kousek. Posádka se podle kapitána po dlouhá léta snažila zachovat původní vybavení, které pocházelo z výroby. Je to tady u nás jako v rodném domě. I veškeré opravy dělá posádka vlastníma rukama. Takže se rozumí, že všichni chtějí tento svůj rodný dům udržovat v dobrém stavu a oddávají tomu celou svou duši. Proto i stav lodi je velmi dobrý a zachovává původní vybavení, osvětlení, dveře a další detaily. Posádku tvoří 30 lidí a na parník se vejde 200 pasažérů. Vybavení kajut je sice staré téměř 60 let, ale přesto skýtají velký komfort a my si plavbu nesmírně užíváme. Můžete se projít po palubě, poobědvat v restauraci, anebo si zahrát i stolní tenis. Jen vás přitom bude sledovat sám Michail Jurjevič Lermontov. Plavba na Lermontovovi je poetická jako básně jeho patrona. Jakousi nostalgickou atmosféru ještě podtrhává fakt, že tentokrát se jedná o definitivně poslední plavbu Lermontova. Už ho čeká jen cesta zpět ze severu do Krasnojarsku. Je to velká škoda, že ho vyřazují, protože z technického hlediska mohl fungovat ještě další 3-4 roky bez generální opravy. Pokud by nebylo tragédie parníku Bulgaria, tak by se to nedělo. Parník Bulgaria, který byl identické československé výroby, se potopil na řece Volze v roce 2011. Zahynulo tehdy 122 lidí. Ředitelství říční plavby proto plánuje nahradit Lermontova a další dosluhující lodě moderními plavidly, ale zatím zůstává jen u slibů. Další osud parníku je nejasný. Buď jej koupí nějaký podnikatel, například pro účely restaurace, nebo jej prostě rozřežou do šrotu. Kromě Lermontova po Jeniseji ještě pravidelně plují 3 další parníky. Čkalov, Matrosov a Blizňák. Ty jsou východoněmecké výroby a míjíme je po cestě. Jedná se o stejně historické kousky jako náš Lermontov. Dříve se na sever jezdilo mnohem více. Ve městech jako Dudinka, Igarka a Turuchansk pracovalo hodně lidí, ale mnozí už odjeli. Podniky se zavřely. Například v Igarce byl obrovský kombinát na zpracování dřeva. Připlouvaly tam mořské parníky a dřevo se vyváželo na export. Teď už to není. Ve městech i ve vesnicích se počet obyvatel snížil na polovinu.
Právě vesnice podél řeky jsou vítaným zpestřením celé plavby. Leží každých 100 až 200 kilometrů u břehu a Jenisej je pro ně jedinou spojující s civilizací. Žijí zde původní sibirské národy, ale i členové pravoslavné sekty starověrců. Ti utíkali již před carskou vládou do nejodlehlejších končin Sibiře. Na parník, který připlouvá 1 až 2krát za týden, čeká skoro celá vesnice. Vytváří se improvizované tržiště a cestující si mohou nakoupit domácí potraviny. Brambory, vodku a samozřejmě také čerstvé ryby z řeky. Náš spolucestující Vladislav nám doporučil místní rybu tugun. Jí se čerstvá, jen trochu nasolená. Musíš takhle odtrhnout hlavičku, vytáhnout vnitřnosti a pak celou rybku sníst, i s kostmi. Перышко тоже. Плут лежит такие. И это тоже. А теперь вот так вот раз и сразу его ешь и не надо не... Жуй. Во, хвостик выкидывай. Все. Ne každá vesnice má ale přístavní molo, které by umožnilo pohodlně vystoupit na břeh. V takových případech se musí cestující i zboží vměstnat na motorové čluny daleko od břehu. Jsou to nepříjemné případy, ale jinak to nejde, protože břeh je kamenitý, skalistý, molo zde nepostavíte a blíž ke břehu se nedostaneme. Zatím se ale prý nikdo při nasedání neutopil. Bylo ale hodně případů, kdy to lidé přeženou s alkoholickými nápoji a pak skáčou do vody. Ale silami posádky byli pokaždé všichni zachráněni a vráceni na palubu. Tragické případy jsme tu nikdy neměli. Čím více plujeme na sever, tím více se řeka rozšiřuje. V Krasnojarsku se zdá Jenisej jako malá řeka, ale tady už šířka dosahuje 5 kilometrů. Nejširší místo na Jeniseji je na severu u Brjuchovských ostrovů. Tam má řeka až 40 kilometrů na šířku. Lermontov je ale teoreticky schopen i plavby po otevřeném moři. Ostatně koncem 50. let jsem připlul z Komárna právě přes Severní ledový oceán. Všechny parníky se sem přesunuly vlastním pohonem po moři, žádné remorkéry. Také Lermontov jsem tehdy připlul severní mořskou cestou. Kromě původních přístrojů je dnes ovšem parník vybaven navigací GPS a další moderní technikou. Tímto přístrojem sledujeme průběh plavby, ukazuje nám, co je před námi a podle něj se řídíme. A pod ním je vysílačka, s níž jsme v kontaktu s projíždějícími loděmi a přístavišti. Navigátor hlásí, že do další vesnice připlujeme za 50 minut.
Do našeho cíle, města Turuchansk na severním polárním kruhu, připlouváme po 3 dnech plavby. Vystupujeme a loučíme se s Lermontovem, který dnes do tohoto přístavu zavítal po 57 letech naposledy.